Vážení přátelé a kamarádi, tak tady to je hotový, ale pánové a dámy, byl to masakr. Jsem řezal cihly diamantovým kotoučem, to tak prášilo. Potom jsem to vysekával. Otec zedník si už myslel, že to bude obkládat. Předtím to nechtěli obkládat. A jsem to musel předělat. No, máte půl jedný. No a ráno mám je do Byšic. Volali. Paní volala, pán něco vrtal a provrtal si trubku plastovou. Když jsem měl barák, tak jsem udělal spouzinku po trubí, kde jsem měl manželku, počíval vrtačku, já si to navrtám sama, nemáš čas. Když by vrtala jako do toho, do trubky, tak než by ji provrtala, tak se to sklouzne. No tak mají teďka na straně vodu, no. Já říkám, já nemůžu, já jsem tadyhle. Bude psí salo nebo co. Měli instalatéra, zedníka v jednom. Po roku tady byl. A nic neudělal skoro. Nic. Tak to tam udělal. Tak to vystříhal, utrhal. Všechno. Ještě mu zaplatili. No, to jsou takový tak přepínám a jedeme. Jedeme na šelku, tam tankujeme, aby jsme nemuseli, protože zítra musíme asi pojedeme do Prahy, do Bauhausu, protože všude je zavříno a tam musím, jak to zavařím tam. Jedině tam dát rozeberatelný spoj. A všude je zavříno. No, tak. Já mám 25 a tam je 20. A budu muset nejprve do Bohu. Až ke mně. Já jsem dlouhej. Ale ponožku. Připáčat se. Kandu si vzít. Pánové, jsem byl úplně červený od těch cihel. Naprášený. Teďka si asi vlezu
jsem to trochu opucoval, ale... Odbočte doleva, potom odbočte doprava. Neříkej, Zuzanko. Pojďme rovně, ne? Jednosměrka, neosměrka. Tady už dělali ten, posypovej to. Odbočte doprava. Máme si kávičku. Neboželi, tě budeš nadávat. Až na šelce, až na tanku. Vážení, natankujem. Jo. Chladno, chladno, chladno z rána. Já bych nic mohl vyhodit, víc. Mám tady něco, hle. Nemám krát. Pijte kávy.
Vážení přátelé, co je zavříno? A jsem si koupil, ale nabila. Vážení přátelé, jak už kávička. Kávička. Tak, ale tak. Tady teplo není ještě, pánové a dámy. On tady 4 stupně. Je to tak. Je? Yeah. 4 stupně, pánové. Jedna hodina, no. Veď si půjdem spát, no. Přítelkyně mi psala několikrát a já jsem to nebral, já jsem... byl celý červený, teď chci jel. Když to tak. Bylo teplo a jsem měl mikinu ještě. Já nechtěl jsem úplně asi zapnul to. No, ale jestli můžem rozepnout. Až tu len to.
to mít zadní obložený a potom bude kompletace. To je horší mám za sebou. Přeběhla. Jsem chtěl brzdit. Já jsem ťukl na brzdu.
asi jabloučko, no. Ale stříkat to nebudu. Pomalu. Malušku, počkej si prej. Zlanko, skoro jezdí tady tudy. Pešlu teď tam tudy.
tam 32 km, pánové. To je na Mělníku jenom. Tak, handsfree vypnem. Pánové a dámy, je 1:45, jo? Já jsem mladší pták. Pánoušek. Tak, přepínáme. Pánové a dámy, jdem rychle a skočíme do vany, skočíme šipku. Jo. Trošku jsem se umyl, našel se ještě jednou, jsem se umyl, jo. No tak. A budem spínkat. Nejdýl ve 3 hodiny. Jo, budem vstávat v 7, tak 4 hodiny budou stačit, no. Když bych spal 5, no, tak je to v pohodě. Když spím 4, tak budu spát 4, tak... Ale nevím, no. Čelovku musíme nabít. Tak, pánové a dámy. Kávička, výborná. Tak, vezmeme nákup. A jdeme vydlet. Tohle mám. Dobrý, máme všechno. A vážení přátelé, je 4:45. Je neděle. Tak. A tam je asi co kolem mě zábava, tam se svítí a nevím, co tam je. A jsem furt v práci a tady budou mít přítelkyni, jak a budeme chodit někam. Uvidíme. Je to krásný. Jako chodím furt do práce. Jako nechci být prostej. A omlouvám se. Já to, jak mi to chcíplo auto. Moc se omlouvám. Mi to ujelo. Tě mi nemá ručilovat. Jo, pijátek. Nemá chcípat. Nebo mému Peugeota. A bude, dostane černý puntík a bude 2 měsíce stát. No, to asi ne. No a prosinci bude stát aspoň týden, no. Tak aspoň se Peugeotek projede. Tak se mějte krásně a hodně zdravíčka. Tak ahoj.